Takže ahoj, já vás vítám u třetího dílu našeho let's playe ze hry Bridge Constructor normální. Jo, a ještě než začnu, tak jenom chci tady říci, protože jsme se nedávno s mým divákem Pírem, jo, tady bavili o různých verzích této hry. Tak jsem chtěl jenom říct, že vlastně ještě potom někdy v budoucnu se můžete těšit, myslím, že to je toto, Bridge Constructor Playground, myslím, že se to jmenuje. A potom je tady to Bridge Constructor Stunts, jo. Akorát, že to je bohužel drahé zatím, jo, takže až kdyby se mi to někdy náhodou podařilo sehnat za nějakou dobrou cenu, jo, tak bych si tohleto pořídil, protože to vypadá jakoby velice dobře. No a pak je ten Bridge Constructor Portal, jo, ale to se mi moc nezamlouvalo, takže to určitě točit nebudu. No ale dneska, vážení přátelé, pustíme se tady do těchto Snowy Hills, jo, takže jdeme na to, Franto. Nebudu to zbytečně okecávat, já jsem tady sice co si projel, nicméně prostě ukážeme si to odznova. Je tady pěkná vánoční muzička, jo, takže doufám, že už jste naladění, že se těšíte prostě na Vánoce. Jinak dneska tady promluvím o vlastně vánoční sérii, jak to bude, jak to chystám, jo, takže vlastně na první video z vánoční série se můžete těšit už v pátek 29. listopadu, jo, bude to trošku dříve, jo, z toho důvodu, že vlastně už to je první adventní neděle. A počkej, jo, takhle to půjde. Tak to zkusíme, jestli to i takhle půjde přejet. Jo, a jinak funguje to vlastně stejně jako u toho Halloweena, jo, máte odkaz v roletě nahoře, kdo jste neviděli, to znamená první jedou auta, jo, tady nevím, jestli mi to vydrží, bo to tady nevypadá, ale jo, nevypadalo to dvakrát vábně, ale to myslím, že jsem přejehlý s těma trakama, no to nevím, uvidím. Jo, muzička tu je pěkná, mohl jsem to nechat i předtím, jak to bylo, to na tom nesejde, ty auta tam dojedou tak jako tak, vidíte, Barakinson pěkně svítí, jo, dalo se to přejet i takto, jo, projel jsem to i tím trakem, no, a tady vlastně, potom je tady i ten Santa Franta, jo, ta nejtěžší obtížnost, jo, ale to samozřejmě není v mých sílách, jo, v mých sílách, v mé kůře mozkové plesnivé, jo, tady to krásně explodovalo, myslím si, že tady je za to jakýsi achievement, jo, pokud vybuchne Santa Franta 15krát, jo, takže tady je achievement, že získáte, takže já to zkusím to tady nechat vybouchnout, jestli to vyle, nebo pětkrát to bylo jenom, no, tak uvidíme, no, teďka to nevybuchlo, jak na svinu. To jak prostě, jak to chcete, tak to nebouchne, jo, nebo nespadne, neurve se to, jo, krásně, další, nevím, jak se to počítá, jestli se to počítá jako vůbec výbuch, nebo jestli to musí dát takhle a znovu, ale zkusíme to, takový achievement tam byl, to si vzpomínám, že jsem na to čuměl jak babiš na počty nakažených, jo, co to tam je za hovadinu, zase, no, krásně, takže ho tady necháme vybuchnout několikrát. Jo, abych získal toho achievementa dalšího. Muzička tu je pěkná, nám to tady tak pěkně vánočně cvrlíká, takže už se, vážení přátelé, těším, doufám, že i vy. Takže vánoční série bude probíhat následujícím způsobem, a to tak, že vlastně budou ty videa vycházet vždycky, datum bude mít na konci čtverku a devítku. To znamená, bude 29. listopadu, pak bude 4. prosince, pak bude 9. prosince, 14. prosince, 19. prosince a 24. prosince samozřejmě, jo. Takže to tak krásně vyjde do Vánoc, myslím, že i po těch 5 dnech to je takové reálné, že prostě toho nebude moc, ale ani málo, jo, jak by se někomu zdálo. Kurde, kolikrát toho Santu musím nechat vybuchnout, ty vole. Já se podívám na toho achievementa za chvilku, jenom to zkusím, jestli náhodou ještě jednou. Jo, já se jenom mrknu, vážení přátelé, jak to vypadá.
Jo, vážení přátelé, je to 15krát, jo, tady je ten achievement, tady ty 4 bych měl obdržet samozřejmě dneska, budu rád, když obdržím tady to první, jo, takže to tady nebudu zbytečně protahovat ještě párkrát, myslím si, že tak minimálně 10krát už vybuchnu ten blbec, jo, tady mává tou rukou jak polobotomí, takže zkusíme ho nechat ještě, to je problém, že oni to někdy přeběhnou, jo, že to je docela na vajca. Takže někdy se to takhle zadrbe, jo. Takže další výbuch máme krásně na svědomí. Já to potom zkusím i v těch dalších, jo. Já ještě tady to zkusím teďka naposled, jo. Jestli to bouchne, což to bouchne. Tak jestli náhodou už se to nepříčte. Ne, nepříčte. Tak já to zkusím, vážení přátelé, v tom dalším. Tak na auta a na traky to máme, jo. Můžu zkusit tady tento, třeba Bridge 2. Ať už tu máme něco nového. To není vůbec jednoduché tady toto, jo, a s tím rozpočtem tady to jako tady neuděláme žádné velké divy. To by nám paní Schillerová mohla poradit, jak udělat nějaké divy s rozpočtem, i když tam má si co dělat se státní kasou, nebo až by tady mohla ještě někomu radit, ty vole. No, takže takhle, vážení přátelé, můžete se těšit a z toho bude 3 videa budou ze hry. Santa's Story of Christmas, jo, což je pěkná vánoční skákačka, jo, koupil jsem si to na Steamu a už nevím kdy, možná někdy v září, jo, protože se to prostě se mi líbila jako hodně, takže jsem si řekl proč ne. Jo, počkej, co já to tu stavím, ty vole, zase za kreace. Takže jsem si ji pořídil na Steamu, nelituju toho, tak doufám, že i vám se to bude líbit, jo, že to bude mít úspěch tady z této hry, že to zase nebude to samé jako Santa Claus in Trouble a tak, co už prostě důvěrně většina z vás zná, protože jsem to točil skutečně často o Vánocích, jo. Potom se těšte na hru, jak se to čte. Píše se to Viscera Clean Up Detail, jo, Santa's Rampage, asi Rampage, jo, Santa's Rampage se to píše, jo, takže na to se těšte, to taky bude, vlastně to je ta hra, co jsem říkal, že Santa Clausovi jebne v té palici, jo, a všechny tam vyvraždí, tak my to budeme uklízet, proto se to jmenuje to Clean Up Detail, jo. Že to je jakási taková, dá se říct, uklízecí hra, ale je vánoční, to se nemusíte obávat, jo, že by nebyla. No a potom se samozřejmě těšte na LEGO, zatím co jste mi tam psali, jo, pod to video, pod ten haul 16, máte odkaz v roletě nahoře, jo, pokud chcete ještě nějak s tím zahýbat, můžete mi tam napsat, kdo jste tam ještě nenapsali, tak zatím vítězí. Zatím vítězí. Jo, dobré, tady autama to projedeme, takže to ještě trakama zkusím. Zatím vítězí to LEGO 40426, vánoční věnec 2 v jednom, takže pokud se nic nezmění, tak to budu stavět, jo. A to druhé LEGO potom, ježiš, tak to už nepřejedu, ty vole. To jsem tady jsem se přepočítal, ty vole. Tady to budu muset nějak vystužit ještě, kurde, ale já to asi udělám takto. Takto to udělám a tady ještě by možná neuškodilo tady menší ocelové lanko. No, zkusíme to takhle. To by možná mohlo udržet. Takže pak bude ještě jedno LEGO, ale to zatím v tuto chvíli ještě naplánováno nemám. Takže na tato videa se určitě těšte, z toho na Štědrý den teda bude ten jeden díl toho Santa's Story of Christmas. Jo, tady to ještě sice povoluje, jak gumy od domovničiny pod prdy, ale nevadí, projeli jsme úspěšně. Jo, vidíte, baráček se nám krásně rožnul, protože dovezli vánoční světýlka. Muzička tady je velmi pěkná. Jo, tady máme ještě jakýsi extra budget, takže já to zkusím ještě projet s tím tlustým Frantou, s tím tlustým Santou. Jo, to tady zkusím to takhle vystužit. Jo, to by možná mohlo vyjít.
ještě takto, ale tady už to asi nevyjde. A vyjde ještě, tak to je dobré, no ale tady se to zase neudrží. No uvidíme, zkusíme. Zkusíme, jak se tady k tomu náš Franta postaví, jo. No, takže se k tomu postaví asi jak... Nechci říct čí péro, no krásně vybuchnul zase. Takže mise byla neúspěšná, ale séru na to, pokračujeme dál. Tady to asi vám ukazovat úplně nemusím, jo, protože tady... Tady jsem to asi jaksi sjel, jo. Tady už mi asi nestačil budget, nevím, proč to tady je takhle blbě polepené, ty vole. Tak zkusíme tady Santu Frantu, ale to bude asi zřícenina. To bude asi hrad Hukvaldy, zřícený. No, jako ono možná by dojel. Ne, nedojel. Zase explosion. No tam trošku to tam nevychytali, zkusím to ještě jednou, tady tento vánoční slate, ty vole. Ale to je asi hovno. Ale, prosím vás. Jo, dobře ty vole, tak to jsem nečekal, ale to je fakt z prdele klika, jo. Proof Santa Slayer, jo, je to odolné Santovým sáním, tam krásně tady. Dobře, vážení přátelé, jedeme dál, močálem černým podél vánočních skal, jo, vidíte, už to je takové, trošku tady vánoční nálada už tady panuje, jo, Rausík se z Vánoc raduje, takže já doufám, že i další videa se vám budou líbit, že vás vánoční... Počkej, tady to takto nepůjde. Tady to musí tak... Aha. Že vás i další videa prostě potěší, že se vám budou líbit. Tady u mě na kanalizaci. No to je v prdeli, jak to mám tady udělat, ty vole? To tu jinak nejde, kdybych to chtěl stočit, to nejde. Tady to taky nejde jinak. A můžu to... Takhle by to možná vzalo. Ale co tady s tím, ty vole, to budu muset udělat. Udělat tady prostě takový... Něco takového to. V takovém stylu, no. Já uvidím, jestli se mi to vůbec podaří projet. Jo, tady patří sloup, takže to nám tady asi naznačuje. Naznačuje, že tady to možná má být přivázáno tím lánem k tomu. Jo, to bychom možná mohli využít tady ve vícero případech, jo, že by nám to tady udrželo, ten mostíáž. Takže doufám, že se vám vánoční série bude líbit, no ale tady tím to samozřejmě nekončí, protože už potom 28.12., to je myslím pondělí, ty vole, tak se můžete těšit na hru z PlayStation 1, The Grinch, jo, vánoční hra, prostě na náměty nebo na motivy známého vánočního filmu. Tu hru jsem teda nehrál, jo, to se přiznám, že jsem ji sehnal až teď, se mi podařilo na toho PlayStation 1 sehnat, jo, ten nějaký funkční obraz. Takže to bude pro mě premiéra, nicméně asi to bude prostě na motivy nebo na nějak námět toho filmu, jo, to znamená, že tam budeme těm dobrým lidem krást ty dárky a nějakým způsobem budeme ničit ty Vánoce, jo, takže na něco takového se můžete těšit. No a potom samozřejmě bude něco silvestrovského, ale to ještě nemám naplánováno, co to bude přesně, jo, protože toho Mrazíka už jsem točil loni, ale možná bychom mohli pokračovat, to by nebylo možná špatné, kdybychom pokračovali v tom rozehraném progresu a procesu. To ještě dosáhne, ty vole? Dosáhne to. Progresu a procesu z loňska, jo? Takže možná pokud ještě najdu někde ten save, což asi najdu, já jsem to ještě nestihnul do dneška odinstalovat, jo? Takže teoreticky byste se na to mohli těšit, takže uvidíme, čím překvapím, ale to se všechno ještě dozvíte předem. Takže si myslím, že se je skutečně na co těšit, že se vám to bude líbit, jo, doufám, že vy to tady vyjedete s těma vašima trabantama, nevyjedete, ani tu hvězdu dementní neseberete, takže já skutečně nevím. Jo, jeden to projel, ale nevzal tu hvězdu. Ale počkej, možná ty traky to vezmou, ty traky by tu hvězdu měly vzít, jo, pokud nepovolí tady ten začátek. Jo, tak ten trak to vezme, tu hvězdu a možná by mohl mít
i větší sílu na toto vyjet. Jo, on ji vezme, ale ještě ten druhý šulek by to tady mohl nějakým způsobem zvládnout lépe. To asi mi ale nevyjde tady toto. A vyjde, ty vole. A další už ne, to už jsme na hranici mých možností. Zkusíme to, jestli toto nepovolí, ještě tady toto je na pěté, možná tady ta by stála spíš za... No, mohlo to ještě vydržet, to šulinstvo. Vole, jeďte. No, to je v prdeli. On to tady sotva vyjede, ty vole, jestli vůbec. No, to je velký protisvah, no, on spadne okamžitě tady, jak švestka. Spadne jak hovno do hajzlu a nezrobíte s tím nic. Takže, vážení přátelé, já se s dovolením podívám na nějaké schůdné řešení na internetu a pak se zase ozvu. Tak, vážení přátelé, na to by skutečně tady moje mozkovna nepřišla, jo, jsme úplně na hranici rozpočtu, takže se na mě nezlobte, jo, že jsem to neudělal poctivě, prostě tady s mojím plesnivým mozkem, jo, ale budu rád, když to vůbec dneska stihnu dojet, protože tady je těch levelů poněkud více než v tom halloweenském, jo, takže, no, vidíte, to už je dobré, takže sice zásluhy nepatří mně, nicméně si myslím, že i tak je to prostě fajn, ano, krásně, baráčky se nám rožlí, jo, takže to je fajné, no ještě máme před sebou tady 1, 2, 3, 4 mosty, jo, takže zkusíme to ještě, jinak tady nechám ještě vybuchnout sám tu frantu, jo, protože to samozřejmě nemůže stačit, těch 30 tisíc, 50 ten budget, jo, tam v tom minulém to byla opravdu, no tady se to zlomí v tom, no, tady v tom spoji krásném. Jo, krásně se to tady rozletělo, ještě jednou ho nechám bouchnout, jo, a to už by myslím 15krát mělo být teďka, jo, takže to je možná nějaké divné a možná jsem to špatně pochopil, ten achievement, jo, že to není, že má vyletět 15krát, no to asi ne, protože to už podle mých výpočtů dávno bylo, jo, takže uvidíme, no, jdeme na další most, Bridge 4, Jo, tady ten nevypadá až tak složitě, ale to ještě přijde, jo, protože tady už to zase je to nebezpečné klesání, jo, ale já jsem v tom minulém pozapomněl na jednu věc a to tu, že tady tyhle ty plošky můžu dělat kratší, jo, že nemusím za každou cenu to rvat úplně na tu nejdelší tu, protože ono stačí, když udělám takhle a pak mi to jde pěkně tady. No tu mi to moc pěkně nejde zrovna, jo, ale chápete, co chci říct, že tady můžu mít trošku větší variace těch sklonů, jo. Takže tady už by to teoreticky mohlo i takhle, to by měly i ty traky vyjet, jo, to nemusí být za každou cenu vždycky, jakoby, maximálně tažené, jo. Takže zkusíme to takhle, no jinak jistě jste pochopili, že tohle to je poslední vlastně nevánoční a nesváteční video v tomto roce, protože i silvestrovské video považuji tak trochu za sváteční, přestože to je pro mě hlavně den jídla a pití, jo. Na to já už se těším prostě zase, protože mi je to jako nějaké ožíračky a tak to u mě nehrozí, ale těším se zase na jednohubky a tak dále, takže... Bohužel letos to bude pravděpodobně bez mého kamaráda Pavla Hraška, ale tak doufám, že se uvidíme aspoň na Vánoce, takže pochlastáme prostě dopředu a za dva svátky, jo, vždycky jsme pili třeba, já nevím, 23. na Vánoce jsme zapíjeli, jo, a potom jsme pili 30. na Silvestra, jo, nebo i 31. loni tady byl u mě na Silvestra v dílně, takže... Tak to jsme takhle zapíjeli, no tak letos to bohužel bude bez něj, mrzí mě to, ale neudělám s tím nic. Takže se ožeru sám doma, ne, to si dělám samozřejmě prdel, já se hlavně nažeru, jo, to se už jako těším, to si můžete o mě myslet, že jsem prase, nebo co chcete si myslete, ale já opravdu se na toho Silvestra těším v tom smyslu, že prostě zase mám laskomíny, které jindy ne, jako samozřejmě jednohubky si můžu jak kdykoliv během roku, ale nemá to takový efekt prostě, jak během toho Silvestra, to je přece jenom takové svátečnější. A tak, no, tady to je sice polepené teďka krásně, lana by tady měly být nějak funkční, ale nevím, kam bych je tady úplně jako by dal, takže to zkusím ještě takhle,
tady aspoň to podržet, tady ty nejnižší body, ať to tady jakž tak, že aspoň drží, tady to nejde, nevím proč, tady to nemůžu dát, tady to můžu dát, no, přesraný rozpočet už skoro, no, to jebne ještě dřív, než na to jsem vůbec dal ty auta, takže to je taky skvělé, tady toto. No já nevím, vážení přátelé, já to zase stříhnu. Takhle by to snad mělo fungovat, no bylo to na netu, ale jako moc se to netváří. Tady se to klepe jak hovno na palící. Takže snad to udrží aspoň ty auta, no zkusím to ty vole, bo tady to moc jako nevypadá tady. Dvakrát bezpečně, že bych se tu potom chtěl projet s nějakou těžkou sviní. Ale jako, no, ale jo, dobře jste to vyvinuli na netu, jo. Tak fajné, jako ta ještě, že tu je ta napověda, jinak já bych byl úplně v prdeli, jo, tady z toho. Necháme to zase vybuchnout santu frantu. Já se omlouvám, vážení přátelé, zejména Dualíkovi se omlouvám, jestli už je to zase dlouhé. Nicméně chci prostě dotočit, aspoň co nejvíc půjde, jo. Potom, jak už si nebudu vědět rady, tak už si poseru kamaráda, vyseru se na to a zdechnu smrady, jo. No, santa franta zase vybuchnul, akorát, že achievementa jsme... Ještě znovu nedostali, takže zkusím ještě jednou. A to už by podle mě jako mohlo být 15krát, jo. Možná zase neumím počítat, jo, jako obvykle. Ale podle mě, jestli ten achievement má být, že mám 15krát vyletět do luftu, tak už by to mělo jako být. No, a ono furt hovno. Vidíte tady akorát. Akorát hovno. Tak, jdeme na bridge 5. No to zase vypadá... Vypadá velice šalamounský, nicméně tady to není až tak, nezdá se to být až tak složité, jo, tady. Ono, já to tady udělám takhle, pozvolným klesáním. A tady asi je nechám spadnout ty auta na to, protože tady nevidím moc jiného východiska, protože tady to asi nepůjde jinak, já tady ty auta nechám na to asi spadnout, jo. Ono to tady sice bude jakoby, tady bude velký ráz na to, ale já to tady vypojistím jednak tady to mojí speciální klenutou konstrukcí opět a zase, jako to prase, jo, a ještě to tady přivážu tím lánem, tak ne, počkej, tady je toto, ne, já to uvážu radši na tu spodní, uvážu to radši na tu spodní onu, jo, a tady už by to mělo potom jít v pohodě, až tady to vyjedou nějakým způsobem. To tady je trošku, ale jo, využiju to. Jsem chtěl říct, že toto je trošku na vajce, ale využiju to, dokud nám rozpočet a zdraví stačí. Jo, takže takhle, zkusíme. Když to vyjde, vyjde, když to nevyjde, tak se zase podívám na net. Tady není moc co ztratit. Jo, zkusím to tady, to asi neudrží, ale jak to tady padne na to ten trak. No, to neudrží ty vole. Ale jeblo to až tady, takže bychom to mohli zkusit vypojistit ještě takto. Jo. A ještě vyměnit tady tyhle ty za ty kovové. Podpěr, jestli nám vyjdou prachy, vyjdou. Tak zkusíme to takhle, teď by to snad mělo udržet, jo. Protože lana má to tady vypojištěné dostatečně, si myslím. No, to zase jebne o kousek dál, jo, to je přesně ono, prostě přesně případ českých dálnic, jo, spravíte to a ono to jebne hned vedle, jo, protože je to tak kvalitně postaveno, jo, zkusíme to ještě takto, já to zkusím aspoň těma autama potom, možná seru na ty traky, ty vole, no. Samozřejmě, já zkusím to s těma autama, ty nejsou tak těžké, nebo ta auta nejsou tak těžká teda, aby to tady bylo gramaticky správně. Nicméně to asi nevyjede až nahoru tím pádem, když oni se tu přetočí, jak želva na krunýři. No to já to nevím, jak to mám udělat, ty vole. Tak, opět další most, ten samozřejmě s pomocí internetu, jo. Ne s pomocí mého chorého mozku tady zvládl, jo, doufám, že to, nebo ne, říkám, už jsem zvládl, ale ještě to nemám jisté. Ale jo, vypadá to, že dobré, vážení přátelé, takže podle internetu se to skutečně dokončit dá. Já zkusím ještě zase odpálit santu frantu, jo, jestli to...
jestli to půjde. Truck proof, už tady máme jenom dva mosty, tak já už bych to s dovolením teďka dokončil, jo. Jestli se nebudete zlobit, já nevím, jak je to dlouhé, protože jak to stříhám, tak vlastně ztrácím pojem o čase, jo, protože, jo, dobré, parcel rain, to je, vole, jak to, parcel, private parcel logistics, PPLka, jo, takže jsme tady odpálili Santu Frantu do vzduchu, takže achievementa máme, jo. No, to zase vypadá, ty vole, tady to, hůř než naše domovnice to vypadá, a to už je co říct tady, jo. No, já to zkusím takhle. No, to je zase na hovno, ty vole. Tak teď to udělám takhle kratší, tak by to tak mohlo jít, no, ale to... To je na hovno. Zase to nevyjedu. Jo, tady zase mi to dovolí maximálně takovýto sklon. No, dobré. Tady už na to seru, tady už to nějakým způsobem... dovalím až do konce, tady dám tu vzpěru, tu to můžu dát ještě takhle, to drží pořádně. Tady dám ještě dole, jo, tu nám to napovídá, že to má být asi, to nechci, vole, to chci. Že to má být asi jinak, jo, to tady můžu postavit, vole, až do výšin, až k Santovi na severní pol, to tady můžu postavit, ale to mě teď tady platné jak vaně brzda, ty vole, v tomto případě. Ale to jako podle mě musí tady udržet, když to udělám tady z těchto těžkotonážních sviní. To musí mi to vystačit, si tak myslím. No tady to ještě dlouhé, ty vole, jak pohádka. Samozřejmě to zase nedosáhne o domovničin prd. To nedosáhne, no tohle to nevyjde, to už vidím teďka, že to zase bude debakl. Prostě tady, jo, že nám 6000 zbývá, to ještě nemám pořešenou tady tu druhou půlku, kterou jsem chtěl řešit těma lanama. No to je v prdeli tady tohleto. Já tady ten snížím, bo on tu je stejnak na vajca. Já ho dám jenom takhle. Tím něco málo ušetříme, ale opravdu jenom něco málo. A zkusím to takto. No, to ještě naštěstí jde. Čemu se velice divím, že tady teď ve hře něco hraje v můj prospěch. Jo. Tak, zkusíme to tady takhle přivázat, ty vole, jak psa. Tady přivážeme. No, možná to vyjde, možná ne. Možná se to zase posere. Ale tak nevypadá to zle, mohlo by to až tady na ten konec, jo, by to možná mohlo udržet aspoň ty auta, já to chci aspoň na ty auta, je to projedeme a máme to hotové, jo, a ještě dostanu tam toho achievementa, že to je car proof, jo, odolné proti autům, tady tyhle ty mosty, no samozřejmě, ty vole, prostě to musí jebnout tady v tomhle tom posledním tažení, jo, to mi samozřejmě... Tady ten, ale jo, vyjde, ty vole, překvapili. Teď by to mohlo snad se udržet. Ono to je sice svěšené jak domovníkovo přirození, ale možná by to šlo. Jestli je to dlouhé, vážení přátelé, já se omlouvám, ale chtěl bych to dojet, no. Jenom ať to vidíte, ale tak myslím si, že... To je v prdeli, prostě tady ten jeden... Šulín zasraný, ty vole, já to dám na ty auta, já na to prdím prostě, jo, já na to seru, mám tohleto zapotřebí, nemám, projedu to těma autama, já nevím, jak to tady mám víc pojistit toho kreténa ještě, no to zase ty auta nevezmou tu hvězdu ovšem, to je v prdeli, to je opravdu v prdeli, tak ještě by to mohlo i tak, že... Já to natáhnu tady nahoru. Takhle. To vypojistím. No, samozřejmě vypojistím takhle dá hovno, ty vole, zase. Protože to tady samozřejmě nemůže dosáhnout. Jo, no takhle to, jo, já jsem se předtím překouk. Já jsem myslel, že máme budget jenom 40 000, já mám 42. No takhle už to snad pojede, ty vole. Takhle už to snad pojede, kurňa.
jak tady ty dva traky. Krásně to tady blikoce, jakási reklama. Christmas catering. Ježišmarja, jakou si husu to tady veze. No to je paráda, skutečně. Jo, to budu mít na Štěpána 26.12. Že na to se taky těším. No dobré, prosím vás, dojeďte to už a neserte mě. No, přetočte se tady krásně. Toho Sandu, Santu ani zkoušet nebudu, jo, bo to je o hovnu. No, tady vidím, že to zase bude zrada. Bude to zrada kamaráda. Jo, tady to tím pozvolným stoupáním to zkusím dovést až nahoru, jo. Tak by to mělo by to tu snad jít. Tady mám možnost dát, samozřejmě to nedošáhne, to by se tomu něco stalo. Kdyby to tady tu jednu dementní tubku dosáhlo, vole. Ne, prostě to tady v této hře není fyzicky ani teoreticky možné. Prostě tady neuděláte, no samozřejmě tady to nejde ani takhle postavit, protože to, no seru na to. Já to dám takhle. Já to dám takhle, co ty na to rakle, vole, jo, dám to takhle, no, parádní, doufám, že to taky bude parádně držet, když to tady takhle krásně vychvaluju, ale do prdele, mi to tady zase ulítlo, jak domovníci větry, tak, no, samozřejmě, co jsem tady od toho taky mohl čekat, že by to snad vyšlo, to si snad nemohl myslet nikdo z vás, tady to je úplně ten samý případ, to tady bude polepené, kurňa, jak vystřelovanky z ABCčka, ještě, že to tady aspoň dosáhne, no, budget máme 30 000, jo, takže já to tady udělám následovně, tady nahoře to musí to tady vydržet, prostě, tady není tady jiná možnost. Jo, já to tady zkusím aspoň takhle. No to je v prdeli. Zkusím to takhle, uvidíme, co to udělá, co to neudělá, to tady jebne, to se vsadím s váma klidně a já nevím o co. Domovničím vepřovou hlavu, že to tady jebne, jo, protože to už tady je moc pod tlakem, jo. Dobré. Zkusím to projet těma farama. Jo, ale to nemůže vydržet, to tady to křachne, jenom co se tady ti dva šulíni objeví. A když to náhodou nekřachne, tak zase nevezmou tu hvězdu, jo, tady. Ale jako drží to zatím, no, tak uvidíme, jestli vezmou tu hvězdu. Vezmou, ty vole. Takže auto vzdorné to je, teď bychom měli dostat achievementa za to, že jsme to projeli autama. Jo, super, Home for Christmas, achievement odemčen. Jo, všecko jsme to, ale ještě to zkusím jednou, ty tam neřví, ty kokoté, vole, debilní. Jo, ještě to zkusím týma trakama, ale to podle mě nemůže vyjít, a je to jebne. To se asi těžko udrží. To by byl moc velký zázrak. To by byl vánoční zázrak, tady tohleto. Sám doma pět, vánoční zázrak, nevím, jak se to jmenovalo. Nebo ne, to se nemenovalo vánoční zázrak, co to tady zase plkám za hovna. To se nemenovalo vánoční zázrak, to se jmenovalo nějak jinak. Ani nevím jak, možná to ani nemá název, sám doma pěda za starý melu nějaké hovnaříny moje typické. Takhle. A to do prdele, to tady. Kurde bele, kdyby to tady šlo. Jo, ale na tento jde, tak to já zkusím aspoň tady tomu ulehčit. Jo, možná, no dobré, na tebe seru. Zase tam protestuješ. Jak domovnice proti zelenině, prosím vás, dojeďte to už, já už to chci udělat. Jo, já už to zase tady natahuju, kurňa. Já už se tady modlím skoro, aby už to dojeli ti debilí, vole, dva, s těma žárovičkama, no, prosím vás, prosím, ne, do prdele, co jsem komu udělal tady, za co mě tady zase trestáte, kurňa, o půl deváté, do prdele, to si fakt děláte, ale domovničiny kozy, jako co teď tady mám špekulovat, to mi vysvětlí ty inteligente, vole, to,
No to je 30 tisíc, to je v prdeli, kurde. Kurde bele. Do prdele. Myslíte, že tohle to mi vyjde? No vyšlo by. No, ale to už je přesrané, zkusím to. Ale to se podle mě urve tady. Zase, protože to je šulinstvo největšího kalibru tady tohleto. Skutečně. Jo, já tady ty slope manie jakoby moc nemusím, jo. Mám radši tam ty základní levely, prostě když stavíte ty rovné mosty, jo. A nemusíte se tady srát s nějakými slavnými hosty. Prosím tě, přejeď to. Děkuji ti, Ježíšku, že jsi mi splnil tady toto předvánoční přání, no krásně. Achievement, Festive Lights, jo, doručili jsme žárovičky na všechny domy, jo, tady se můžete podívat ten návod a seru na to. Zavřu tady tento návodíjaž, zobrazí všechny achievementy, teď vám to tady ještě ukážu, jo, tady to ještě asi, ale jo, už je to tady aktualizované. Takže vážení přátelé, to je pro tento díl všecko, to si udělám mimo záznam. Happy children's eyes, jo. Šťastné je oči dětí, jo. A potom tady na to se těšte na jaře, potom Home for Easter, to budou velikonoční díly. A tady tyto vlakáše, to se taky těšte někdy po novém roce. A tak dál. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, že jste se tady u toho trošku pobavili, jo. Jste se tady dozvěděli něco o vánoční sérii. A pokud se vám líbilo, poprosím vás o lajky, komentáře, zvonky a odběry a tímto se s vámi i s posledním nevánočním videem v tomto roce loučím. Mějte se krásně, sbírejte hvězdy, skládejte básně a ahoj!